if I'm not mistaken, we've got me and God. Tak jestli se nepletu, tak téma je já a Bůh. Yeah. So quite an interesting topic to have, but something that's very special to me. I'm so glad that I had people in my life that were willing to spend time with me so that I could really get to know God. Takže zajímavé téma a je to něco, co je mi hodně blízké. A jsem moc rád, že jsem v svém životě měl lidi, kteří do mě investovali, s kterými jsem mohl skutečně se dozvědět víc o Bohu. Yeah, now maybe I'm going to say some things at first that are okay because I didn't know who was going to be here exactly, but just to emphasize, where our roots come from of God and ourselves, so that we can just get some basics and then we can go into looking at how we can really get to know God. A takže nevím úplně, odkud odevšad všichni pocházíme, takže možná bychom se mohli prvně zaměřit trochu na nějaké kořeny, na nějaké základy toho našeho vztahu s Pánem Bohem, abychom všichni mohli být na nějakém stejné úrovni, stejném levelu. Yeah. So, what's clear is that we're here, but the question is God here? Takže je jasné, že my tady jsme, ale otázka je, jestli je tady Bůh. Yeah, where is our evidence of God? Takže kde jsou naše důkazy o Bohu? That's a very basic question, but it's good to remind ourselves where we get this reason to believe that there is a God. A to je taková hodně základní otázka, ale je dobré se o ní na začátku pobavit, odkud vlastně máme to přesvědčení nebo ty důkazy o Bohu. So what would you say if you were asked the question, how do we know there is a God? Tak co byste řekli, kdyby se vás někdo zeptal, jak víte, že tu je Bůh? It's a question I'm sure that lots of people ask you if you are known as a Christian in school or university or wherever, that it's something that's you come across probably quite regularly. I don't know. Tak to je možná otázka, kterou jste už hodněkrát slyšeli, nebo na kterou se vás třeba spolužáci ve škole ptali, nebo kamarádi, nebo když se někdo dozvěděl, že jste... You don't have to get the right answer. I mean, just what comes to your mind, yeah? First of all. Tak klidně řekněte to, co vám první neskočí v hlavě, nebo nebojte se, jestli je to špatně nebo dobře. Jakože to, co bych řekla nevěřícímu. No, tak spíš jo. A stejně jak můžu, potvrdit jako nás, proč my věříme, I'm going to change. Jo, co budeme jim říct? Pokud se taky na Kristě. To se stalo někdy. So, tell us, what do you think? How would we answer that question? Do we really believe there is a God? A jak ty víš, že tady Bůh není? Ještě no? A jak ty víš, že tady Bůh není? To je otázka. Ale musíme jakým způsobem popájet, ne? Jsem většinou lidem říkala, že jako moje první setkání s Bohem, že jsem cítila pokoj. Nebo že jsem se cítila dobře s křesťany, třeba jako dítě na táboře, že jsem k nim měla důvěru. Tak to bylo it was like a initial testimony, your experience of being in a camp where there were Christians and they were talking to God. Yeah, okay. Že to nějaký tvůj zážitek, něco, co jsi jako s ním zažila, prožila. Yeah. Tak. Anybody else? I mean, nobody can take that away from you. Yeah, that's your own experience. That's very powerful. We should use that. Yeah, I think to other people. A to je něco, co ti nikdo nemůže vzít, co jsi prostě zažila, co je tvůj zážitek. How else do we know there's a God? When I pray, God answers me.
Good. Okay. Rozumím nás. Yeah. And has that happened many times? Or not? Yes. I have counted, but... Good. Yes. Have you been brought up in a Christian family? Yes. Yeah, right, okay. Right, good. Okay, so there's the evidence that he answers prayer. Yeah. Good, okay. If it's not him, who does? Yeah? Any other ways? Nevím, já třeba hodně v ostatních lidech, co potkávám. Neslyšel jsem úplně, sorry. Lidech, co potkávám. Aha, jo. A celkově jako ve stvoření. Yeah. Creation is a very strong reason. When we look at creation, it's incredible for me how it all fits together. I mean, yeah, it amazes me the beauty of it and the way it combines together. Že stvoření je krásné a úžasné a určitě to nějakým důkazem o Bohu a jak to všechno tak nějak funguje dohromady. Yeah, and the preciseness of how things work, you know. I mean, if we were just a little bit further away from the sun, we would die because we'd be too far away. If we were too close to the sun, we'd all burn up. Why are we like this, you know? So we've got to look at things like this. Tak ty detaily toho, třeba jak jsme daleko od slunce, že kdybychom byli blíž, tak uhoříme, kdybychom byli dál, tak umrzneme. I love watching nature films, documentaries, you know, things like right at the bottom in the depths of the sea. There's documentaries that are coming out recently. Nobody's ever seen these fish before. Beautiful. Incredible. Že na těch nejhlubších částech oceánu, že teď vychází nějaké nové dokumenty a že tam jsou úplně neuvěřitelné ryby, které nikdo ještě neviděl, ale které jsou nádherné. We've not known they were there for years, for thousands of years, but they're there, and you know that's evidence, I think, of the fact that they've come about in some way. How have they come about? A že dlouho nebo nikdy je nikdo neviděl a že jsou úplně zvláštní a jak se tam vlastně dostali, jak se tam stvořili. Yeah. Now, probably some of us have come across Stephen Hawking. Tak možná jste by narazili na Stephena Hawkinga. Yeah, that has written several books. He died fairly recently. One of his famous ones, The Grand Design. On teď nedávno zemřel, ale napsal spoustu knih a jedna je ten Grand Design. Yeah, and he talks about the fact that creation or that everything has come about almost by chance, or obviously evolution, but where does it all come from? And yeah. A takže že psal o těchto jako věcech, jakože nějak staly náhodou, ale že i on se dostával k té otázce, jako kde se to všechno vzalo. I don't know whether you had an opportunity to get a chance to hear or to read some books on John Lennox's, who's a professor in Oxford and Cambridge, but he challenged him when he was alive many times, you know, on the TV, on the radio. A tak nevím, jestli jste se někdy dostali k profesoru Johnu Lennoxovi, který byl profesor na Cambridge, nebo je na Cambridge, který právě častokrát mu jako říkal, nebo ho vyzýval, nechci říct na souboje, ale jako diskutovali spolu. Yeah, he's a maths professor. Je to profesor matematiky. And he says that it's so much easier to believe that everything comes from something rather than from nothing, which is what Stephen Hawking sort of says. A on říkal, že je mnohem jednodušší věřit tomu, že všechno vzniklo z něčeho, než že všechno vzniklo z ničeho. Yeah, so I think, you know, we've got to, there's all sorts of ways in which we know, or we can assume that somebody is behind the creation that we have, or the incredible, intricate world in which we live.
A tak je spousta náznaků a spoustu jako důkazů toho, že zatím čím někdo je, nějaký stvořitel, někdo za tou komplexností a za tím čím. Obviously, as we've said, our own testimony, nobody can take that away from us. I to, jak jsme řekli, náš osobní zážitek, to nám nikdo nemůže Yeah. But I think if I was to say really what it is, what is the key thing when I'm talking to a non-Christian is the person of Jesus. Ale když se bavím s nějakým člověkem nevěřícím, tak pro mě je to osoba Ježíše. Fairly recently we did an alpha course at a small group that I was involved in. A tak nedávno jsme v jedné skupince, ve které jsem byl zapojen, tak jsme dělali alfa kurz. Yeah, and even though most of the people have had some connection with the church in some way, we discovered that 3 or 4 of them weren't Christians. A tak přestože všichni ti lidi tam měli nějaké napojení na nějaký sbor, nebo na ten sbor, tak jsme během té skupinky zjistili, že několik z nich ještě neznalo Pána. Yeah, and so that's where I would start in many ways, in just saying, you know, do we believe that Jesus came to this earth? A tak to je, proč u toho začínáme, jestli skutečně věříme tomu, že Pán Ježíš přišel na svět. Yeah, I mean, where's the evidence that Jesus came to this earth? Kde jsou ty důkazy, že Ježíš přišel na zemi? What would we say? Co bychom na to řekli? In the Bible, good. Only the Bible? Sure. Like ancient sources? Yeah, good. Ancient historians that have written that weren't Christians necessarily, Jews or philosophers. Yeah. Nějací historici, filozofové. I think Josephus Flavius wrote about Jesus, and it's like the second evidence of Jesus, like in the Bible, is the second one. Yeah, that's good. Well, you've done some work on that. That's good. Yeah. So it's not just Christians that have talked about Jesus, but the fact that he actually came on this earth, and then we have to say, well, if he did come, who was he? Takže to nejsou jenom křesťané, kteří se baví o Ježíši, kteří ho jako potvrzují, ale co to znamená, nebo jaký vlastně potom byl na světě. Yeah, and we could say, well, you know, he came to this. In fact, the same time, there were many people who were called Jesus. Yeah, but why do we remember Jesus of Nazareth? A tak v té době bylo plno lidí, kteří si říkali Ježíš, ale proč si pamatujeme, nebo proč víme o tomhle jednom Ježíši Nazareckém? Yeah. And it's interesting that still 2,000 years later, we're still talking about him. Why is that? A je zajímavé, že i po těch 2000 letech se o něm pořád bavíme. Jako proč? Tak vlastně. And people are still saying that they're meeting with him. A že lidé pořád říkají, že se s ním setkávají. Yeah. So, the person of Jesus is the main reason why, how we know that there is, or we could say, okay, no, let's put it this way. Let's say Jesus lived on this earth. The question is, who was he? Že Ježíš žil na tomhle světě. A teď otázka je, kým vlastně byl. Yeah, and when we read in the Bible Colossians 1, verse 15. A tak když čteme v Bibli Koloským, Yeah, chapter 1, verse 15 to 17, you can read that. Koloským 1, Colossians 1, 1, 15 to 17. 15 až 17, kde se píše, on je obraz neviditelného Boha, prvorozený všeho stvoření. Neboť v něm bylo stvořeno všechno na nebesích i na zemi. Věci viditelné i neviditelné. Ať trůny nebo panstva, vlády nebo autority. Všechno je stvořeno skrze něho a pro něho. On je především a všechno v něm spočívá. Yeah. So, you know, people say to me, Brian, how do you know there is this God that we can't see? A tak lidé se mě ptají, Briane, jak víš, že je tenhle Bůh, kterého nemůžeme vidět? Yeah, because
Jesus came to this earth and showed us, one of the first reason he came was to show us what this invisible God was like. A tak já věřím, že Ježíš přišel proto, aby ho mohli vidět tohohle neviditelného Boha, aby ho zobrazil, aby nám ukázal. But in order also to die for us, because that was the only way we could get to know God ourselves personally. Ale zároveň také proto, aby za nás zemřel, abychom se tak mohli spojit a srovnat s Bohem. But obviously, you know, when he lived his life, and I would say that you know, he's the most fascinating person that's ever lived on this earth. Ale i tím, jak žil, protože pro mě je to, i ten způsob, jakým žil, je naprosto fascinující.